Na kurz, na lodi! Pak ty to ještě musí. Až ty prsa vypadnou. Ať si nezmačkáte sukínky! Stroubí. Takže přátelé, právě si tady viděli prolétnout dvoumístný vrtulník. Ten dvoumístný vrtulník je tady pro vás. Můžete se prolétnout po dvoumístném vrtulníku nad hladinou největšího rybníku, které je na Vysočině, nad hladinou Velkého Dáška, a podívat se na celý závod z výšky. Přímo za mnou, když půjdete furt dozadu za mě až na konec kempu, tam bude parkovat tento vrtulník. A za pouhých 500 korun nás bude celých 5 minut držet ve vzduchu a lítat s vámi. Kdo zná ty letecké pohovory, za kterých se lítá, je to skvělá cena, přátelé, a ta cena je pro vás. Využijte toho za prvou 500, celých 5 minut, a to je doba, přátelé. Celých 5 minut budete lítat